Čus lidi, dneska si tady s Vojtou budeme kopat Jan Mejder Challenge penalty. Bohužel už to není na Instagramu, takže si to museli udělat podle kola štěstí. A předám slovo Vojtovi. Takže čau lidi, jdeme se na to vrhnout. Tak ok, jdeme si zatočit, co nám padne. Ok, Dembele doprava dolů. Dembele doprava dolů. Ok. Pojď. Můžu? Jo. Dembele. Ty vole. Pojď, vystřídáme se. Jo. Jdeme ten Juventus. Jo. Tady máš. Takže lidi, teďka si otočit. Fofana naprostřed, to bude docela těžké, protože on bude stát. Jdem na to. OK. Tady někde, ne? No, tam. Tady ty jsi dal? Ne? Ty jsi dal? Jo. Yes! Jo! Fofana je těžký, lidi. Cože to bylo? Fofana, to je doprostřed, je to těžký, dá. A takže ani to dá doprostřed. Ani se jedno. Ok, jdem se otočit. Yes, kamo, máme random, takže jdeme na to. OK. To má to docela... Nejsi to... To je jedno, neděláme to znovu. Ne, teď ne, on to vystříhá, ne? Jo. No pojď. Možná nechcou. Jdi do brány. Tak, OK. Takže. Můžu? Jo. Random? Jo. Jako zatím... Je 2-0 zatím. OK, lidi. Je to 2-0, měli se čo snažit. Ty vole, zase Fofana. Hrozně těžký to mám. Jdem na to. Hej, já půjdu s tímhle. Jo. Ty budu kopnit. Jo. Yes! To je Fofana, kámo. Jo! Kurva mi padá. Není těžký. Yes, kámo! OK? Takže. To mi padne. Fofana. Ale Fofana. Fofana, ok, no mám to docela těžký, no nic. OK? Jo! Fofana. 3-0. A jdem do 10, ne? Jo. Lidi, prostě neumím chytat, nejde mi to. Mám ale velkou střelu, takže je to těžký. OK. Teda Dembele doprava dolů. Což bych teoreticky mohl dát. Tak pojď na hlaj. OK, Dembele. 1 ze 3. Pojď. OK. Hoši, vedu 3-1, takže teď klidně, kdyby mi padl astronaut, tak to je úplně jedno. To z mě asi děláš klapíču. Astronaut. No nic. OK? Pojď. Trochu dál, ne? Astronaut.
Sorry. Yes, lidi, astronaut. Konečně mi pře. OK. Šakery. Doprava nahoru. To je docela těžký. Jdem na to. Pojď. Ty vole, ne, to bylo dolů. Tam. Přesně. Dobrý, nedal to. Už, hej, kolik to je? Je to 3-1. OK, takže další. Vedu jakoby furt 3-1, protože to nedal. A teď máme... Dobře. Máme Fofanu. No, takže to je doprostřed. No nic. Tak jdeme na to. To byl Fofana, kámo. Žití? Ty byl poslední kámo. Lidi, yes lidi. Nic lidi. Přeje mi to.